Teď to bez skály. Hrabej. Držu. Tam něco je, pojďme. Ne, mě to zastaví. To je nějaký bordel. Ještě to zastaví, jo? Jo, tak je to, co drží, ale mám co potí zahrabané asi. No, držu. No. No mi říkej, vole. To nevytáhneme. Počkej, se podívám jenom. Teď to jde dolů. No, pojď. Tam byl ten kláček,